Zážitky z karantény 7. dubna Ryba a šťastné narozeniny Včera měl narozeniny můj přítel, zítra má narozeniny můj vnuk a dneska má narozeniny Lucie Bílá. Před včírem jsme měli spolu vystupovat v jejím kulturáku a pochopitelně jsme tam nevystupovali. Ale Lucka mi zavolala a domluvili jsme se, že představení uspořádáme v nějaký příhodnější termín. Když jsme spolu mluvili, tak náš hovor doprovázelo drnčení šicího stroje, protože Lucka i při telefonátu šila roušky. Měla jako vždycky optimismus v hlase a říkala, že věří, že zase přijdou sluné dny a muzikanti, kteří s ní spolupracují, zase ožijí a budou rádi, že mají pro koho hrát. Lucie je podnikavá, prozradila mi své velké plány a když jsem se jí zeptala na syna, tak řekla, že je s ní doma a je pochopitelně v karanténě. Přála jsem jí ze srdce, sílu a zdraví a štěstí. To všechno Luzka potřebuje, jako každý. A ona taky proto, že má kolem sebe hodně lidí, kteří jsou na jím hlase, jejím zobáku, jako ona říká, hodně závislí. Nikdy nezapomenu, jak jsem zhruba tak před 22 lety. Lucie zavolala a navrhla jí, aby se mnou šla na Silvestra navštívit čtyři domy pro seniory. Tehdy jsem Lucku upozornila, že tam nebudou přítomna žádná média, žádní fotografové, že jde čistě jen o silvestrovské překvapení pro dědečky a babičky. Lucie nezaváhala ani okamžik. Vůbec se nezmínila o svých soukromých silvestrovských plánech a ve čtyři odpoledne jsme se sešli. A bylo to hezké a bylo to dojemné. Já jsem na stařečky a stařenky mluvila a Lucie jim zpívala a chytala je za ruce a staří pánové ožívali, když viděli její úsměv a její hezké nohy a stařenky jihly a chtěli jí hned odvyprávět celý svůj život. Tak na hezký zbytek tvého života. Připila jsem si včera s mým přítelem a k obědu jsme si dali smaženého candáta s bramborovým salátem. Dort pečeme s dcerou až dneska. Pro vnuka uděláme dvoupatrový s čokoládovým krémem a taky s citronovým krémem a taky s krémem s burákovým máslem, které má vnuk moc rád. A já vždycky, když ho vidím ho jíst, tak si vzpomenu na větu z jedné knihy amerického spisovatele, G.D. Selingera, který pravil, že kdyby nebylo burákového másla, nebyli by američtí chlapci urostlí a nevypadali by dobře v armádní uniformě. Můj vnouček je hubené dítě, ale jak teď nechodí do školy, sedí doma před monitorem, protože má vyučování online a odpoledne maximálně běhá po schodech a po balkóně, tak mám pocit, že se maličko zaobluje že když se mi sedne na klín, že už nemám pocit, že si o mě někdo opřel kopí. Dnes mám takový neuspořádaný den. Omlouvám se, že nemám jasný začátek svého vyprávění, že nevyjadřuji pregnatně svou myšlenku a nedaří se mi prostrkat se svými pocity až k poentě. Hledám ale pořád pozitiva na karanténě. A dnes jsem našla pozitiva hned dvě. Jedna má kamarádka, Chtěla jít na plastickou operaci, aby ji odstranili podbradek. Volala mi a řekla: Na žádnou plastiku nepůjdu. Koupila jsem si deset pěkných hroušek a pod nima není můj podbradek vůbec vidět. A pak jsem se nahle zasmála, když jsem na internetu narazila na aktuální reklamu, která hlásala oblečení na doma do karantény. A první, co ta reklama nabízela, byly kabelky. Mé dnešní poselství je v souladu se všemi sladkostmi, které konzumujeme v rámci narozeninových oslav. A proto zní, karanténa se dá přežít, vždyť v ní nejsme sami. Karamelu, čokolády, mějme plné tlamy.